Lidi, je tady novoroční speciál a teď vám ukážu záběry z toho bazénu. A já vím, že ten novoroční speciál je trochu pozdě, ale to vůbec nevadí, protože si to zase hodně užijete. Takže si užijte video a teď tady máme tobogán číslo 1 a ten bude černý tobogán vlastně, kde je skoro pořád tma. Takže se těšte. Co? Líbil se vám? Jestli jste to nestihli, tak tady ho máte ještě jednou. No, ale snad jste si nemysleli, že vám ukážu dva tobogány, jak jsem sjel, a potom je jako konec videa. Ne, teď budou zase dva červený tobogány, což je, jak to tam s váma strašně hází, kdo jste byl v Liberci. Takže zase jdeme na to. Jestli jste to znova nestihli, tak tady vám pustím ještě jednu druhou ukázku, jo? Takže zase jdeme na to. Pro vás blbou zprávu. Tohle je už konec videa, ale když budete dávat lajky a tohle se vám bude líbit, tak můžu udělat další videa. Takže dávejte ty lajky. Takže čau!